Čus lidi, já vás tam u dalšího videa, tak tady máme novou sérii s názvem... nevím, protože Čus lidi, já vás tam u dalšího videa, tak tady máme další... Sky Survival a já už to říkat po další nebudu, protože Simon tady dělá nějaký Čus lidi, já vás tam u dalšího videa, tak tady máme novou sérii s názvem Sky Survival a bude to... Nech to! Čus lidi, já vás tam u dalšího videa, tak tady máme novou sérii s názvem Sky Survival a je to tady s Vitou a Simonem! Ahoj! Po druhy. Cože? Co? Proč jsi ho povedal jako druhého? Vita jde jako já? No, Vita je prostě Omega Vita, tak jako co bys chtěl? Omega Vitana. Ne, asi. Vitana. Každopádně, teď je řada na Simonovi. Simone, přelož to! Ano. co vlastně ne? Takže jde o takovou mapu, čo je vlastně City, je to taková... Celou to, ale... Je taková Survival City mapa, vlastně CTM, kdo nepozná, tak je to Complete the Monument, kde musíme vlastně do takého monumentu dát různé bloky, které tam budeme napísané a vlastně to je náš... Nemůžem povedať Jasný, challenge accepted, jak to máš. Takže prvá věc, která bude naša úloha, toto je taký hub, jako hub. A když toto stlačíme, tak máme 13 sekund na to vybrat, to české. A potom budeme muset tuto dole skočit a tam vlastně začíná celé naše dobrodružstvo. Tuto s těmito dvomi. Takže fajn. Jen tak pro info, je tam voda, takže nemůžeme spadnout a musíme se drfit na první. Můžeme padnout, ale nemůžeme skápat. No jo, ale pokud, jak zámek jsme šikovní, tak stačí, aby jsme zmáčkli Dčko, nebo Ačko, nebo Bčko, nebo Sko a jsme v prvnit. Chtěl ti to všechno naraz, okej. Okay. Tak Vendali, tak počkej, jdeme na to. 3. Každý si vem tu jednu česku, počkej, vy si to 4, jo. Hele, já beru tuhle tu stranu, Vendali bere tamhle tu česku a Simon tuhle tu, okej? Okay? Já beru 2, takže to bude hardcore. Tak to... No počkej, já můžu takhle, tak otočit se. Už já otočím se, ha. Já to stlačím. Já, okej. Okay. 3, 2, 1, teraz. Rychlo, let's do this. Rychlo. Vendali za to. Dáme. Jo. A už to bouchá, už to vidím, už to bouchá. Kde je Simon? A prežili jsme to všetci. Bože, já jsem řekl, kde je Simon. Wow, to je hustá mapa. To jsem. Je tady něco padá. Česká. Padají cobblestony. Nice. Kde jsi to všechno sebral? Čerpne z jedna, přinesi jedna, klombek jedna, tuto, teď české to bylo, ty chvíli. Česká. A já nic nemám! Hele, máme to pro... To si děláš srandu. Co je? Tohle nebudu číst! Já. Ne, teď já. OK. Please read, check out my YouTube channel, thanks for downloading guys, good luck! Ne, to musíš ještě urobit. Hele, hoši, já mám jeden problém. To musíš dát cenzurovat. Já nemám permise. Já nemůžu nic ničit. To máš bobe. Ty vole. A počkej, Vitana. Dobrý, díky. Prdy, zaručeně vždy. Vit, a, co z? Čestka. Vy. Kosti a kouly, dobrý, takže. Tak fajn, a tady vedle máme ten monument, ne? Ano, to je ten monument a hej, tam dajte všechny své věci, nech to nestratíme, tam to je české. Počkej, do týhle ty to dejte. Ne, tam. Ne, já to dám sem. Dobré, tak. tady je to právě nejvíc bezpečný. Dobře. Když hovoríš? Já to povedal víte, tak to bude pravda. No, nevím. Mapu? Já vezmu ten dirt a zkusím už si tam podívat. Hele, a to je luxusní teda. To je nice. Ještě počkat, jedno. Nebudu tady dělat žádný parkour. Flick this when you have complete the monument, please. Otherwise, you will run the surprise, motherfucker. Okay. Surprise! Try to fill every block and you will be a legend. Aha, takže to teda poblok Emerald, Iron, Emerald, Gold, Lapis, Iron, Diamond, Gold, Emerald, Gold. A jak poznám, že tam má být zrovna Lapis nebo Diamond? To máš napísané. Ale jakože nahoře. Jak hore? Ne, to budeš dávat sem, takhle asi pod to. Ano, tak to dole, tak toho. Jenom tam, jo. A tady musí být nějaký redstone, nevím si. Tak to, tuto. Aha, tak no. Jenom na...
tady jsou skrytý čestky, tak co s nima teda? Co to máš? Knorpik! Chci taky. Já, co? Jo, ne, já chci nevěděl, taky. Zabijem tě, Jožom. Oh, ber to. Potion of Decay, co to je? Decay. Ber to. A může se to brát nebo ne? Jo. Ano, všetko se to může. Co to jo, je? Dobře, Potion of Decay, Vitr 2? To nejec. Oh. Každopádně máme semínko melounu, takže to bychom asi neměli sežrat. Semeno. To ne, to je hez. Nežer to. Každopádně je to Survival City a mapa, jak už říkal Simon. Že jsi to říkal? Ano, hovoril jsem to, že to je Survival City. Jinak, můžeme se semi pozrieť? Čo, co chtěl ještě? Kam? Vindali, pojď sem. Ne, omega Vindali, počkej, musíme čekat na Vindali. Ne. Omega, já nic nedělám, ale počkej, to tam. Tak všetko tam, omega. Pam. Pam! Takže, všetci sem. No jasný, já to tady portuju všechny a mě to neportne, no. Milí dámy a páni, Totok je taký hub. Tutok si môžeme ísť do arény a môžeme získať levely. Tuto si potom môžeme kupovať také debily, napríklad by Skeleton School, alebo môžeme go to the armory, ako tam potom je už ako ano. Required GM jedno. Takže pokud to chápu správne, tak kdyby sme třeba tady za několik kilů dostaneme Emerald, tak můžeme udělat emeraldový blok a máme. Tak vidíš takový ty souly, jak máš napravo takovou tu tabulku, že jo? Jo, jasně. Tak za to to vlastně kupuješ. Aha, jo tak. To je, to je? Takže za 12 mob soul, iron, jo tak, OK. to je dobrý. Musím restovat. Co tady? Aha. Hovno. Bookshelf, buy a TNT, buy a gold ingot, to takový to kraviny, no. TNT? Ne. Ne. Ještě ne, Simone, to až nakonec. Back to the island. Come on, bitches. Každopádně je to zatím hustá mapa. Zatím jo, no. Nikce. Tak, fajn. Co dneska? Lagi? Dneska. Já bych teda nejdřív nějak obstaral jídlo. Což by bylo asi nejlepší, každopádně. Babuci, je to jídlo? Ne! Parada. Omega Vita. Jsem nic neměl, v pohodě. Omega, ale já to nedoskočím, Vita. Nemám věci, Omega. Pojď sem, Vita, Omega, Vita. Pojď sem, a dones to domov. Já to nedám. Dones to domov, Vita. Já to nedám. Dáš to. Vendeli, proč jsi zaskákal? Já nevím, proč. Co? Měl si vzít bloky. Dejte mi to. Za celý next team, to dáš. Vita. Počkej, ohni. Já to nedám. Já to nedám. Víte, veríme ti. Aaaaaah! Ještě jedno. No. Ale počkej. Parada. Já to sničím a sebe. Aha. Neměl jsi nic u sebe, viď? Dobré, jsem tu. Ne. Máme dva irony. No a než důležité zase tak. Věď, budeme si nás... Máme pro všechny. What? Asi se budeme muset vyrobit cobblestone generátor potom. No to jsem expert já. Jo, tady máte nějaký dřevo, takže by bylo asi dobrý, kdybyste to vzali. Vin tady nás bude čumit akorát tak. Paradadada. On radši čumit nebude, on si bude hledat svýho. Já budu dělat cobblestone generátor. Každopádně ještě jsme zapomněli něco říct. V té sérii nebudeme jenom my tři, v téhletý. Dočasně, tady... iba dočasně, tak to teda jsme. Dočasně. Ale mal by se do toho zapojit potom celý next team, akurát teraz jsou ostatní nedostupny. Zatím je to takový... No, nebudem nic říkat. Žádný spoiler! Jo, přesně. Ale myslíš, že by se ta tabule šla, jakože šlo by to zničit? Nebo mohlo by se? Jenom konkrétně tohle tu mapu, ne, jako. Chtěl by to torčky. Můžeme to zničit, jeli by to okolo, jako. Ulítuje. A já jsem zobral čelkou, tam byla jedna secret česka. Jo. Chtěl by to torčky, pánové. Je to čerpko. Medium difficult, hele, jo, dobře, okej. Okay. Máme tu, nějaký dřevo bych potřeboval. No veď, čo asi robím? Jo, dobře. Je! Co to? Zaučal. Čo jsi mal do seba? Tak, nic. Co to tady ničíš? Drevo? Máme krafťák? Getting wood. Udělám historicky první krafťák. Ne! Co děláš zase? Simone. Ten jsem se vyrobil.
Já myslím, že už ho má. A co tady máme s tím nedrem? Be prepared, you will... Hej, počkej! You will die, store your item in a... Počkej. Jdu si přečíst aspoň. In a chest and bring a pickaxe and a sword. This is a medium difficulty, recommended iron armor. Vendali, ona problema, zle se vygeneroval nether. Cože? Zle se vygeneroval nether, nevadí. Oh, fuck. No tak se tam půjdu, když tak podíváme, když tak se ho vygeneruje znova. Blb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 l
Že jo? No tak on může růst buď sem, nebo sem. Dobře. Takže pohoda. Ok. Ale chtěl by to ještě torčky, takže... A tápáček, kopy, jsou... Simon, nebo... Wendy? Wendy! Jo! Wendy, Wendy, udělej cobblestone generátor. Tak. Pam. Najdi lavu! Wendy! Bože. Cutter. Au! Simone, pípá ti pračka. Takže, fajn, Simon si teďko udělat pračku. Strhněme to, ne ne, ok, jsme to. Ježiš, takže, cože to mám udělat? Cobblestone generátor jste říkali, jo? Nenehávaj, prosím. Tady bych to nestavil, jako. Já chci udělat prostě... cobblestone generátor. Vendali. Klidně, ale... Co to děláš se? Nechom Vendali, ale neverím ti. Neboj se, já dělám jinej. Vendali, to tvoje neboj se, velmi dobré. Já dělám jiný typ. Ale máme dva ty, pokusy. Ty neznáš máme, můj. Máme, měli bychom mít dvě lávy. Já už ho mám vozkoušenej z mýho skyblocku. Vendali, pojď takto a takto budeš měřit na ten... Jen počkej, já ti ukážu. Já ti ukážu, počkej. Já ti ukážu. No jednou třeba, ale to jedno. Jo. Ja! Tež no Vendali, si... ty pojď kopať, ne? No? Hele, tady je nějaký domeček, dole. Je, hej, tady je... House. Nice. Ty máš house, housera. Což? Oh. Tam je house, tam je house. O! Jo, skočí a padá. Prežijo. Skočí a padá. Hej, jako já se teraz bojím, to je pressure plate. No. A kde seš? Pressure plate, tak pod tím je jediná věc. Sem. A. Proto to pojďem po streche. Spiderweb. Počkej, kde seš? Na tom dome. What the fuck? Cože, jak ses tam dostal? Hop. To mi neříkej, že jsi živej. I am alive. Počkej, on je na tom, on je. Co máš? On tam jenom vlezel a začal zpívat o. Počkej, kolik už máte smrtí? 300. To tady ne, aspoň se to nezobrazuje, díky bohu. No. Jsem cikánka, zapoď pán Bůh a jsem na té druhé straně. Na koho se z vás můžem pohrtnout hore? Čestka! Oh! Tepl Vita. A jak se odsud dostanem? Já tady normálně. Vita! Vita, pozrátě. Creepers for you! Oh! Jo! Máme skeletonou. Vendali! Se tebou! Bitches! Jde do hajzu. Kedou malej! Je malej hebe do hej. Ale to vypadlo odsud někde. Tak bojím. Už další! Enjoy it. Vita. Kde se to tady bere? Vita. Pozri. Máš rád Minecraft mobou? Má. Počkej, tady bude někde spawner. Oh! Co máš? Simone. Jsem zabil. Tak, fajn. V tom hodinu ty česky. Vendali, je to plný! Vendali, do you like Minecraft mobs? Počkej. Ne. Vendali, do you like Minecraft mobs? Ne, necho. Vendali.
Simone, já tě nevidím. A tady jsi, aha. Já tě nevidím. Máš to Minecraftový mobou? No, podle toho jakých, já třeba mám rád oslíky. Ano, pozri. To není osel! To není osel! Máme pavučinu. Máme oheň. Máme vitu. Ne! Gadžuga. To není moc dobrý nápad sem dát ten kobyl generátor, já vám to říkal. Je to velmi dobrý nápad, není to? Zrovna sem ne. Je to Simonův nápad, takže je to špatný nápad. A podle něho je to dobrý nápad. Hej, vidíte to? Oh my god. Co? Pane bože. Co? Tamhle podívej se dopředu. Co? Tamhle takhle, jak koukám já. No, kam koukáš ale? Tam pozera. Čum na to? No, oh. Vím kam. Čina, nice. Oh. Silver píška dáša incoming. Ne. A tamhle ty koule, tam je spawner. Hej, tamhle jsou další baráčky. Tam je na ně ale spawner. Tamhle pouzí spawner. Geronimo! Tak jsem to nedal. The fuck. Já jsem myslel, že tam dopadnu a nedopadl jsem, no. Ahoj. Smutný. Je to smutný, no, tak nic. Zase něco u sebe. Tak. Co děláš, že se? Kam skáčeš? Co děláš? Hele, šipy. Aha. Co? Kolik jsi toho u sebe měl, prosím tě? 300! Ne, on to je hodně nebo málo? On furt skáče, víš. Nie, nazhodil jsi mě skeletonový spider. Dobře ti tak. Takový mírmulovnej vytvář. Hej, doskočím to, alebo nie? Hop. Jo. Jo. Doskočím to, alebo nie? Test. Jej. Tam doskočil jsem to. Vendeli, máš blok? Ne. Sakra. Teda si se ptáš na Facebooku, tak to taky nevím. Máš na sobě furt creeper hlavu, tak pozor na to. A je zatím jak? Zatím je ten pavouk. Zatím je pavouk. Zatím. Tam, ale zatím. A jo? Ne, já to vyřeším, já to vyřeším. A jo? Jsem zase zvědavej, co to zase bude. Vendali? Vendali! Pokud to nepřežiju, tak chytej. Ježišmarja! Kde to je? No není. Já tu jsem. Ježíš, já jsem to chtěl vytěžit. Ty seš ale chujus. Život je tak krutej. A krátký. Hele, tamhle čestka. Hej, dáme z těch hlinu, jdeme tam na tento ty village. Teda se zabýváme. Kde? Sem dole, vidíš tam takovou tu village. No já nevím jak vy, ale já bych se zabydl někde tady teda. Tuto. Tam je česka. Vítá, napravo od těba česka. Já vím, že... Dáme z těch hlinu. Já se tam podkopu. Oh, ne, ten, ne, teď něco bouchne. Oh! Dobrý. Pohoda. Prýdek. Kámo, co to bylo? Tabáček. Tak ne no. Chuju. Proč ta mapa je tak velká? Já nevím. Nevím. Tak Zidane. Zidane? Dobrátě nechcete to ukončit? Mně se to dáš už jedlo dlouhý. Není, ještě aspoň 200. Okej. Můžeme klidně. Zatujte, mám důležité věci. Jako klidně můžem. Jelikož já nevím, jak už dlouho natáčíme, tak... No jo... Jelikož, nevím, těž takových 15, myslím si. 300. Vypadá to na takových 15 minut. Mhm. Teraz, hej, jakože... Tak ještě půjdeme tamhle do toho baráku a podíváme. Harry, do toho baráku, čau, Vendale. Čau! Spidey. Sakra, tak ne. Ven tady chuj. Škoda, myslel, že to dopadne dobře. Ježiš! Jak všichni padaj. Takový hrušky. Já jsem malký blik. Počkej, já už tam dojdu. Já jsem malký blik, hovorím. Já vím, já ho tam vidím. Aha. Jsem tam! Jak to? Mám kýbl! Jo! Můžete se ještě na mě portou, víte o tom, ne? Já už tu jsem za tebou. A podobně. Takový Simon. Co děláš? Bože, co to... Je tady villager! Kecáš! Kecing, you are kecing.
A tady má něco. Oh my god. Dej, oh, diamant! Česka. Počkejte, ale počkejte, pojďte sem, rychle. Pojďte sem za mnou. Pojďte sem za mnou, protože tady je jako docela jedna věc. Otevřete tu čestu a tam co je napsáno. No, přesně takhle to... Tak čestka psala. This is a trap. Pojďte se za sebou, protože já jsem slyšel zombíka. No, já taky. Já mám lepší nápad. Tady je diamant lepší. Jako já mám taky lepší nápad. Logika, no. Buď to je trap, alebo to není trap. Zjistíme to takto. Ty kráso. Česka dole, jedna česka. Věc. Kdyby jsme to zmáčkli, já bych to... Ne, bacha, tu je česka. To se mi tu fakt nelíbí. Preč? Každopádně toho... Nice. Máme na prvé věci do momentu. Co máš? 9 ironu a 15 goldu. Ale mám to sebrat, protože já se celkem bojím. Obchoduje. Diamant! Já to slyším zombíka. Já taky. Já ne. Počkej, mám tady nějakou knížku. To můžeme zakončit. Co děláš? Bill's Diary, ten dělám Bill, jo. To je diary, hora. Mr. Treasure taught me and he said location was... Jože nějaký treasure. On je to pouze enchanter, nic víc, nic míň. Každopádně, když si to vezmeš, tak za 8 goldů je to celkem dobrý obchod, že dostaneš emerald. What? Co je? Pojď na střechu, pojď na střechu, pojď na střechu, rychlo. Tam máte tuto sesu, pojď na střechu. Co děláš? Hoši, víš, jak jsem, já vím, jak to vyřeším. Pokud ti to. Oh! Co je? Co na střechu? Aha, dobře. Každopádně já to teďka beru, že ten díl jsem ukončil, protože já tam dám pokračování příště. Knížka, počkej, ještě tady mám Jeff knížka. Vidíš, to střihneme. I heard. Počkej. Some of the villagers in some house next to me talking about somewhere on this island where they could get rich. They said if they could get a water bucket and go down to the bottom of the island with the iron or better pickaxe, they could become rich. Hello, hoši, I don't really understand. They did say počkej, something about a patch of stones containing something with wonder what.